to není úplně snadný se neustále přetvařovat, když vám třeba není dobře. Já se cítím víc v tom jakoby Miss Oddity, protože jsem taková víc komerční. Třeba, že mi píšou pořád jakoby v inboxu mi chodí, abych jim vyfotila nohy, že mi zaplatí nějakou částku. To bylo, no, to jsme měli jenom takový tělový kalhotky a jinak nic. No, byla jsem trošku zakomplexovaná, to mě zabije, ale. Já jsem se založila Instagram v roce 2012, o Vánocích, myslím. A jako první fotku jsem tam měla stromeček vánoční. A chodila jsem tehdy na střední školu. Kecám. Ne, na základku. Ne, na střední školu. A v tom období ještě jako Instagram asi používalo úplně minimum lidí okolo těba, ne? Bo v té to ještě nebylo také. To bylo ještě tak doba Facebooku. To je spíš ten Facebook, no a Instagram se teprve rozjížděl. Já jsem moc nevěděla, tak co to je. Chtěla jsem to tak nějak vyzkoušet a přišlo mi to hrozně nudný. Přitom vlastně byly jenom fotky, jsem si říkala, tak fotky můžu dát i na Facebook, že jo. A cítila jsi teda už nějaký potenciál, nebo když jsi zacítila ten potenciál z toho Instagramu? To spíš o pár let později, až když už jsem viděla, že jakoby tam je třeba i hodně slavných osobností a tak, jakože jinak předtím vůbec. A kdy ti to začalo jako fakt reálně narastat, že třeba už si mala několik tisíc, co to bylo za období? To jsem byla tehdy v jedné soutěži, okay. Miss Léta, tehdy, teď už se to jmenuje jinak, nebudu to zmiňovat, ale byla jsem tam, protože mě kamarádka přemluvila, abych šla vyzkoušet nějakou soutěž a vyzkoušela jsem to, no, vyhrála jsem to a od té doby mi to začalo nějak růst, samo. Okay. A hlavně, jo, hlavně tam byla Kerry Kirsten v tom ročníku, takže to mi taky hodně pomohlo. Ona už měla tehdy hodně sledovatelů. Takže si myslíš všeobecně, že keď se spáš s viacerými lidmi, co už jsou etablovaní na těchto platformách, že to jako dokáže dost pomoct? Že si vlastně jakoby šerujete těch followerů? Alebo jak to vnímáš například teraz? Lebo teraz už podle mě, když někdo začíná na tom Instagrame, tak to má výrazně těžší než před 5 rokmi. Tak je ještě toto stále akoby to, co může pomoct tým začínajícím lidem na tom Instagrame, že tě bude sdílet veľa známých lidí? Já si myslím, že určitě jo, ale záleží známý a známý, že jo, tak on má spoustu holek, hodně followerů a je jim to k ničemu, protože třeba nemají takový dosahy a tak, ale jakmile to nějaký youtuber, který se uchytil už předtím a má nějaký ty dosahy a je fakt jakoby známá osobnost v uvozovkách, tak si myslím, že to dokáže tomu člověku pomoct. To je těžký. To je těžký, protože já už jsem byla jakoby ve výhodě tím, že když jsem přišla do Miss Czech Republic, tak už jsem nějaký sledující měla. Pak mi to začalo nějakým způsobem ještě víc růst, ale nevím, hodně lidí mi psalo, to jako není z mojí vlastní hlavy, ale hodně lidí mi psalo, že jim na ně působím sympaticky a jsem taková přirozená, tak asi to bude možná tím. Co na tom bude možná. A myslíš si, že to má aký velký dopad na to umístění? Jednak ty si vlastně neskončila pravá, takže asi. Ale jsem spokojená. Jasné, ale že asi to není úplně iba o těch číslech instagramových. Jak to vnímáš například toto? Samozřejmě to hodně pomůže. Já si myslím, že v dnešní době ten Instagram hraje velkou roli a to nejenom jakoby ve světě modelingu a v tom myslím světě. Ale jakoby něčemu to určitě pomůže, protože samozřejmě i to vedení na to kouká a potom se to hodí i na tu světovou soutěž určitě. Kde si myslíš, že vlastně jsou nejkrásnější děvčata? Tak ten, jakoby... Jak to vnímáš ty? Já si myslím, že ta Evropa je asi jako v pohodě. Jakože ty Slovenky, Češky jsou krásné, tady ty slovenské národy jsou jako hezký holky. To spadá samozřejmě Ukrajina. Ty jsi studovala teda ergoterapiu. Mě to dost zajímá, že není to úplně taký bežný obor, čo študují vlastně modelky. A to je vlastně jako v skratke, keby to tam tak jako laicky vysvětlíš, opravom, ak sa milím, tak je to vlastně nějaké začlenění člověka po nějaké fyzické újme do nějaké práce? Alebo? No, do práce a do běžného života taky. Jsou tam jakoby činnosti běžného života, které provádíme. Jakmile třeba ten člověk je po nějakým vážnějším onemocnění nebo zranění, třeba po celé mozkové příhodě, ztratí nějaké určité schopnosti, ochrne na polovinu těla, tak my ho vlastně vracíme zpátky do života. To znamená, že když zapomene, jak má jíst třeba, jak se pohybovat správně, správné stereotypy, tak ho to učíme všechno od začátku a ukazujeme mu ty správné vzorce pohybové. Takže vlastně je to o tom, aby ten člověk byl soběstačný a mohl dál fungovat. A proč jsi si to vybrala? Máš nějaké zkušenosti třeba v rodině? Alebo... Já jsem k tomu vždycky se tak nějak přikláněla, protože mě bavilo vždycky pomáhat lidem nějakým způsobem a hodně mě baví i pohybovat se mezi lidma. A myslím si, že i to, že jsem byla na střední zdravotní škole, tak mě to potom jako nějak lákalo, abych pokračovala v oboru. A jak jsi vlastně ty, keď jsi se dostala do celé té branže, mala jsi se rada? No, byla jsem trošku zakomplexovaná. Já jsem byla taková, že vždycky jsem se styděla promluvit někde, nebo jakmile jsem byla v nějaký partičce lidí, tak prostě jsem byla spíš taková ta zamlklá.
že jakmile mě člověk třeba pozná a já jsem na nějakou delší dobu, tak se na mě zvykne a já se projevím, protože se nebojím, ale jakmile prostě ty lidi kolem sebe neznám, tak jsem taková v sobě uzavřená a jakoby nerada se nějak projevuju. Ale tak už je to lepší, tak když někam přijdu, tak už to zvládám jakž takž v pohodě, ale dřív to bylo horší. Ty jsi teda zástanca přirozenosti, že nemáš teda žádné plastické úpravy. A vlastně v těchto soutěžích, kde jsi, ty tak často vlastně ty děvčata, keď tam jdou, tak něco podstupí. Tak proč si myslíš, že je vlastně podstatné ostať fyzicky přirozený? Protože ty děvčata často jako obhajují tím, že vlastně se nemají v něčem radí a když jim toto pomůže mať se radí nějaký zákrok, tak je to vlastně v pořádku. Tak proč v tom ty vidíš problém? Já to úplně neodsuzuji, já si myslím, že každý si se svým tělem může dělat cokoliv, uzná za vhodný a není to moje tělo a já nemám právo jim do toho nějakým způsobem zasahovat a tvrdit jim, že to není správný, ale můj osobní názor na to je, že jakmile třeba já bych s tom měla takový pocit, že kdyby si udělala třeba prsa nebo nějakou jinou operaci, takže by mi to potom postupem času to tělo vrátilo, protože jakmile dáme tělu, co mu není vlastní, tak to podle mě není úplně jako to správný. Takže já prostě si stojím za tou přirozeností a prezentuju se tak a šla bych sama proti sobě, kdybych si něco takového udělala. A samozřejmě taky nejsem spokojená se vším, každá máme něco. Ale prostě nevidím to jako důvod k tomu, že bych šla a nechala si to spravit, protože se učím se mít ráda taková, jaká jsem. Jaký byl tvůj první honorár za fotení? Ježišmarja, to si nepamatuju. Asi, já nebyla to určitě velká částka. Tak zkus iba tak, jakože pro představu. 4 000. 4 000. Za půl dňa? Za celý den. Okay. První honorár za spolupráci na Instagramu. To jsem měla málo. To jsem měla, ježišmarja, třeba 1000. 1000? A kolko si mohla mít followerů? To jsem měla ani ne 20. A já jsem jako tehdy ještě nevěděla, jak moc v tom chodit a myslím si, že to ještě nebylo na takový úrovni, že by jakoby ty firmy třeba platily hodně. A barter jsem brala taky hodně. A teraz se tím jako v podstatě živíš, dá se povedat, Instagramu? Z části jo, ale není to úplně jakoby můj jako nějaký příjem, který by mě mohl jako zajistit, že bych si byla jako vědoma toho, že jsem zabezpečená. Jo, ale jakož dá se z toho jako prožít teda z tohto. Od kterého momentu, od jakého počtu followerů si to tak začala mít, že si se tím jakoby začala živit, se dá povedat? Asi od těch 30 víš. No. A to byl rok přibližně? To byl minulý rok ještě. Okay. Minulý rok nikdy, protože já si myslím, že mě to jinak, začalo. To je jinak moje další otázka, no. Právě, že či si vzpomeně, že počet followers před mis a po mis. Tak to asi docela souvisí s tím. No, přesně, že já jsem měla před mis, měla nějaký 25 a někdy od března mi to začalo růst úplně neskutečným způsobem, nechápu sama jak. A měla jsem 30 minulý rok v březnu. A teďko mám 110, nechápu. Ale mě hodně začaly sdílet zahraniční stránky, takový jakože světový, portrétový, kde sdílí moje portréty. A když se člověk podívá na moje označené fotky a si jde trošku dolů, tak vidí, že já jsem tam byla třeba na 100 fotkách a jakmile ta stránka zahraniční má třeba 250 000 followers, tak to lidem naskáče. A to funguje jako, že oni sami od sebe to spraví, alebo se musíš ty občas ponukat někomu, že nechcete ma šerovat, alebo content? Vůbec ne, právě že ne, oni si to sdíleli, jak chtěli, jak uznali za vhodný. Což jako sama nechápu, protože jakoby správně neměli, že by se mě měli zeptat, jestli to můžou sdílet, oni to sdíleli stejně. Ok, a tak asi ti to pomohlo. Jo, Kolko lidí v průměru vidí tvoje stories? Ne moc, já jsem to měla vyšší dřív a teď poslední dobou kolem 15 000, no. Protože já tam mám hodně to zahraničí. Jakože tam mám hodně jako třeba Ameriku, Austrálii, nejenom Ameriku, Mexiko a takovýhle země a Česko, jakoby tak půl na půl, to mám trošku převyšuje Česká republika, ale není to úplně jako tak. Takže je to vo finále podle těba na škodu? Je. protože mě sleduje hodně jakoby i mužů, ale to mám taky zase tak půl na půl a to mi docela vadí a jakmile mě sdíleli ty... Ještě tebe vadí, že tě sledují muži? Nevadí, ale jakoby... Kde tam je problém? Ne, prostě bych chtěla, aby mě sledovali víc ženy než muži, protože když něco prezentuju na sociálních sítích, tak to většinou je pro ženy a ne pro muže, takže je to pro mě takhle jako lepší. Že v rámci toho, keby si klientovi ukazoval nějaký svůj engagement, že vlastně na koho cílíš nejvíc, tak by ti to zvýšilo třeba zárobok? Přesně tak, anebo a hlavně jakoby u mě to funguje i tak, záleží jakou spolupráci mám. Já si myslím, že to není o tom, jaký má člověk dosahy, samozřejmě je to výhoda, ale musí tam být zapojení toho publika a musí být o to zájem. Takže když já třeba propakujem spolupráci se Šramkem, to je jedna kosmetika, se kterou jsem spokojená a ty lidi vidí, že jsem fakt spokojená a že mi to pomáhá, tak mají ve mně důvěru a tím pádem se to třeba nakupují.
OK, a posledná otázka z tejto rubriky, že koľko správ, označení a upozornení v priemere ti za deň príde na Instagram? Či to vieš nejak takto vyčísliť? Pri tom počte 110 tisíc followerov, čo to predstavuje za počet správ, označení, upozornení? Ja to moc nesledu upřímně, já to mám pořád v těch nevyžádaných 99+. A většinou to jsou jako normálně jako z Česka, třeba nějaký slečny, který má nějaký dotazy, ale potom to je hodně i zahraničí. Takže 99+, ale nesleduju vyloženě kolik zpráv, třeba 10-20 určitě za den, možná víc i. A takže neodpovedáš na tě? Moc ne, ale protože já bych to pak měla úplně plný v tom inboxu, ale samozřejmě, když tam najdu nějakou otázku, na kterou je fakt potřeba odpovědět, tak odpovídám. Ale jinak ne, no. A co se týče těch lajků, tak to nesleduju, to je pořád něco. To pořád vždycky refreshu a vždycky tam naskakuje, no. Kdy už danou slečnu dokážeš ty vnímat jako modelku? Kde je pro teba taká ta hranice, vlastně, že toto už je modelka, toto ještě nie? Těžko říct, protože tady v Česku je hodně jakoby, i holek, co se jakoby, hodně prezentují jako modelky, ale taky záleží, ono je různý odvětví. Můžete mít fotomodeling a může být normálně profesionální modeling, kde ty slečny chodí třeba Mercedes-Benz Fashion Week a jsou nějakým způsobem o něco výš. A jsou taky ty netypické modelky, že mají třeba různý asymetrie v obličeji a nejsou to vyloženě třeba taky ty misky jako misky. Takže asi záleží, já si myslím, že jakmile se ta slečna cítí jako modelka a je s tím spokojená a nějakým způsobem jí to vydělává, tak už je prostě taková ta pravá hřichová modelka. A tebe přijde sympatickější, když je někdo jako vyslovene, že modelka, alebo jak vnímáš ten rozdíl mezi termínem miss a model? Ty se cítíš víc doma v tom miss například, alebo kde vidíš to největší rozdíl? Já se cítím víc v tom jakoby miss odvětví, protože jsem taková víc komerční, já nejsem úplně taková fashion, jakože na takový ty fashion shooty a nějaký velký přehlídky, já chodím spíš taky ty menší přehlídky a hodně fotím a hodně si mě vybírají klienti, kteří třeba prezentují tu pozitivitu a že se tam třeba ty slečny musí hodně usmívat a já jsem úplně zase taková, že neumím dělat taky ty vážné výrazy. Jasné, lebo napríklad znak také tie akože dobrej fakt, že profi modelky je ten, že vlastne je tvárna, že ju vlastne dohoci, čoho ju oblečieš a dohoci, čo ju proste ako postaviš dohoci, aké ako témy, tak vlastne to funguje. Myslíš si, že ty toto nemáš v sebe? No, záleží, jak se, ale ono to taky hraje, hodně velkou roli hraje to, že jak se ta modelka v té jakoby podobě cítí. A já, jakmile mi udělají něco s vlasama, co mi třeba nesluší nebo v čem se necítím, tak pak to jde vidět i na těch fotkách. Takže pro mě je důležité, abych se na tom focení cítila dobře a pak podle toho ty fotografie i vypadají. Ale samozřejmě jsou taky modelky, kterým sluší úplně všechno. Mě třeba nesluší vážný výrazy, ale naopak třeba mi jde úsměv, tak se mě vybírají často klienti, kteří tady to vyžadují. Ale jinak tak, no. Čo vy jako modelky a misky vnímáte najťažšie na celé tej práci? Hej, napríklad čisto, keď si rozoberme teraz ako fotenie napríklad, tak čo na tom najťažšie? Lebo ľudia často ešte takto vnímajú, že vlastne stojíš tam a iba ťa fotia, ale nevnímajú napríklad to, že sa o seba musíš nejak dlhodobo starať, aby si ťa tí klienti vybrali. Tak čo je podľa teba najťažšie na tom celom? Asi záleží, jaký to je focení. Jakoby samozřejmě jsou nějaké focení, která jsou krátká a hned to uběhne, ale pak jsou nějaké focení pro nějaké klienty, kteří jsou náročnější a je to třeba focení v průběhu 8-10 hodin. A jakmile se tam člověk musí pořád převlíkat neustále, každých 5 minut a pořád mě nějaké outfity a pořád se usmívat a nasadit ten úsměv, tak je to taky trošku vyčerpávající, že třeba po třech 4 hodinách už jako to nedávám a potřebuju pauzu, protože to není úplně snadný se neustále přetvařovat, když vám třeba není dobře a přetvařovat se do foťáku, jakože je všechno super, skvělý, tak to taky úplně, jde to vidět prostě, že to není jakoby to přirozený. A respektují to tvoje rodiče a nejbližší přátelé jako prácu? Jako relevantnou prácu? Taťka je nadšený, mamka taky. Oni ví, že já bych nešla do něčeho, co je až moc, jakože bych nefotila bůh ví co. A přítel, ten mě podporuje, vždycky mě podporoval. A kde vidíš potom nějaký ten limit seba, keďže si z Čech, si teraz druhá v tomto ročníku skončila, jdeš do Polska na celosvětovou soutěž. Kde vidíš nějaký ten strop, kam by si se mohla dostat jako miska modelka? No, vyhrát mi super nešlo. A potom určitě jako kdybych měla ten strop, tak bych vyhrála tu světovku a spolupracovala bych s nimi celý rok a jezdila bych různě do zahraničí a reprezentovat a tak jako ne Polsko, ale jako prostě mi super nešlo. Takže tohle a potom jsem vždycky chtěla Victoria's Secret, ale to už se asi nesplní, no bohužel, to už jako, to by člověk musel být asi v nějaký úplně jiný agentuře, v nějaký New Yorkský, kde by si vás vloženě vybrali, jinak to není úplně možné. Tak to už je víc o modelingu, ale asi Victoria's Secret. Jo, ale je to pořád takový, že to není takový ten modeling jako, já nevím, Chanel, Prada, jak chodí takový ty mrtvolný přehlídky, že to je takový víc veselý a to mě na tom baví, no. Kdy je modelka už stará?
Nikdy. Nikdy jako modeling můžete dělat i v, já nevím, v 50 letech, jako záleží co, a samozřejmě se točí třeba do reklam, tak to taky může být svým způsobem modelka. Takže to není nějak limitovaný. Důležité, aby se ta žena cítila dobře, aby nějakým způsobem ještě vypadala. A keby se máme dostat ještě do nějakého hlubšího nějakého záměru toho celého, že vlastně čo to tebe dává, čo by to malo dať tým ľuďom, napríklad na tom Instagrame, že 90% vlastne príspevkov sú tvoje selfiečka, fotky. A čo by to malo dať ľuďom a prečo vlastne, a čo to dáva tebe, hej, naopak? Tak mě to dává to, že samozřejmě, když už mám nějaké číslo, tak mi chodí nějakým způsobem nějaký spolupráce a snažím se být na těch sociálních sítích aktivní. A jsem si vědoma toho, že tam dávám hlavně své selfiečka, chtěla bych to změnit, ale když se živím tím, čím se živím, živím se modelingem, tak se často fotím, no, a myslím si, že to má takhle většina holek a je to o tom asi jako nějakým způsobem rozšiřovat nebo vlastně rozdát tu energii nějakou pozitivní a potom jít příkladem tím mladším slečnám, kteří prostě ne... Já samozřejmě jako příspěvek bych si třeba nedala jakože aknozní pleť nebo něco, kde mi to nesluší, ale třeba do story si myslím, že docela takovýhle věci hážu a že se snažím ukazovat i to, že jakoby ne každý život je perfektní a ne všechno je perfektní. Že mi jako třeba několik slečen i psalo na tu pleť, že si cení to, že to tam dám a nestydím se za to. Že třeba nějaký slečny by to tam vůbec nedali takhle. Koho považuješ v Čechách za největší modnou ikonu? Simona Krajnová je pro mě hodně taková modní ikona. A taky Karolina Kurková, protože to taky byla kdysi ve Victoria's Secret a má takový dobrý styl. A ještě se mi líbí hodně Alex Sedláčková, ta se krásně oblíká. Nejbizarnější ponuka na spolupráci. Já nevím, jestli to můžu říct. Můžeš. Nějaký erotický pomůcky, no. A jaké? No prostě tak, no všechny. Aha. Nějaký e-shop takový. A jak to vyzerá taká ponuka, že čo po tebe chcou? Jakože, no napíšou mi, v inboxu mi přišla normálně zpráva, jestli bych nechtěla spolupráci formou barteru, s tím, že bych jim nějakým způsobem odprezentovala ve stories třeba ty produkty jejich. Ne, jako neukazovala názorně, ale prostě jenom řekla, k čemu to je, jak to vypadá, tak no. A říká si, ne. Jak na teba reagujú chlapi na sociálnych sieťach? Pretože pri dievčatách tvojho typu a tvojho počtu followerov sú to často opozle nejaké komentáre a správy, tak ako máš skúsenosť s týmto? No mám hodně zpráv těch nevyžádaných, ale já to za první už moc nečtu, protože to je pořád dokola. A často ještě, že tě do toho skočím, prepáč, ale často ty chlapi chceli po děvčatách například, že použijte spodné prádlo koupit a také to nějaké jakože... No tak na to jsou jiný stránky, jako když to chtějí slečně posílat. Jasné, ale že ti něco vůbec takto chodí, že či máš zkušenost s takýmto, jakože někdo jde za hranicu až? Mám, určitě mi chodí nějaký, jestli bych jim třeba neposlala něco, anebo hodně mají úchylku na nohy, na chodidla, že chtějí fotit třeba, že mi píšou pořád, jakoby v inboxu mi chodí, abych jim fotila nohy, že mi zaplatí nějakou částku, a si říkám, ježišmar, co to je? Takže posledná zpráva, která ti na Instagrame přišla, a potom posledná odpověď, kterou si ty někomu odpísala. Ježiši, já tak to je podpásovka tohle. Tak napsal mi tady nějaký pán Valerosi. Napsal mi, budeš mít štěstí, chcete to ukázat na tom na dnešním rozhovoru? Pohodě. A pak poslední zprávku jsem co odepsala. A napsala jsem tady jednomu fotografovi, který mi napsal, že jsem fotila pro Bohemku. Tak mi napsal, že po měsíci mu přišel feedback z focení a že jsou z fotek nadšený. Já jsem mu napsala, super, tak to mám radost. To je všechno. Okay. Trváte důkaz. OK. Čo nejhorší si fotila kedy? Jako nejhorší, jako nejodvážnější? Například. Spodní prádlo maximálně. A to já to nepovažuji jako nejhorší. No vy jste teraz mali kampaň vlastně z Miss, ne, nějaký parfém nový. No jo, vlastně. To bylo docela dost odvážné. To bylo, no. To jsme měli jenom takový tělový kalhotky a jinak nic. No, že jsme se takhle schovávali prsa, tak to bylo docela odvážné. Takže asi to, no. Akorát jako nepovažuji tako za nejhorší. S kým jsi se naposledy opila? A jak to dopadlo? Dobře to dopadlo. Ne, když ani ne, to bylo na Silvestra, jsem od té doby nepila moc, jakože opila, vyloženě opila, takže na Silvestra to jsme byli zhůru asi do 5 do rána a byli jsme u kamaráda na bytě, na Vyšehradě, který jakoby pronajímá nějaký byty a šli jsme spát do toho nějakého jiného bytu a to nebylo vůbec vytoupený, to bylo hrozné, já jsem myslela, že tam zmrznu, takže člověk hodně rychle vystřízlivěl a dopadlo to dobře, vyspali jsme se a druhý den jsme jeli domů. A může si ty z tvojej pozície dať napríklad na stories, keď si aktuálne opýta tam niečo dať, že to je ako viditeľné? Že tvoji followeri by to podľa teba prijali? Niečo takéto?
Alebo sa bojíš toho, jak by si na nich pôsobila, alebo že by ti ubudli followerovia, alebo jak si myslíš? Asi to nechci úplně tady to jakoby dát na sociální sítě už jenom z toho, že to jde špatným příkladem třeba těm mladším lidem, co mě sledují. A většinou takovýhle věci dávám na soukromí. OK, teraz mi ukáž v telefóne poslednú fotku roku 2020 a prvú fotku roku 2021. Ježiš, tak to bude na dlouho, než to tady najdu. Poslední fotku v roce 2020. Mm-hmm. Já tady mám video kamaráda, jak spí. Po Silvestru. To mě zabije, ale... A to bylo, čo to byl poslední příspěvok roku 2020? Jo. A první příspěvok roku 2021? Mhm. Uh-huh. Ježišmarja, to bylo zase. To bude nuda, ale pro vás asi. Ano? Ta ve špindlu fotka. Zimní. A to máš na Instagramu, ne? Jo. Bylo, ne? Nic zajímavější neukazuje asi. Jo, ne, to nic zajímavější není. Pak jsem tady ještě na nádraží s igelitkou a s kávou. Jestli to je zajímavější. Ústí? To je taky ten den. Ne, to jsme byla na té cestě do Špindlu, to bylo v Praze. Nic, že nezajímavé. Ne. Evropa 2.